Nezu, děkuji od tebe. Tak. Takže kdybych byl takhle drž, ruku a potom já bych se zaplatí. Na paní. Nezu, od tebe, jo? Šuli, buli, fuk. Šuli, buli, fuk. Šuli, buli, fuk. Šuli, buli, fuk. To nechápu. Šuli, ty máš měnit? Li, fuk. Ne, daj ten. Daj ten musíš, ale... A je to pojena na Forever Homies. No, Forever Homies. Šuli, buli, fuk. Jakej? No nevím, kolik jich má. Já nevím, já jsem zmatený z toho. Já šuli, buli, fuk, daj ten. Aha, aha, mám ještě, tak už jo. No, daj ten, máte. Šuli. Madafaka. Ne, musíš natačit. Dammit. Fuk. Dva prsty ještě dostali. On měl méně prstů než začal, než mi ostatní, takže to je nefér. To si blbě dělá tady ten fakáč, ten vedlejší. Ten udělaný tady blokem. Vypakujeme tady, vole. Jo, taky. Jo, ty jdeš, no jo? Cože? Šuli, bukli, puk. Já to zprojedu. Jo, dám. Já to zprojedu. Já to zprojedu. A co já jako? Už mi to nemrzí. Já jsem poprvé neprohrál. No. Hej, on ještě fakuje. Zatom... No, ty vyhrál už. No, takže chci vyspědat fight. Děkuji mi zase držku. Ale ty vyhrál. Ty hajzle! To bys nedíval. No, co kdyby měl? Kde jsi to viděl rozdělat piva, ty dobytku hnusnej? Ty zahrajeme. My se tady strašně nudem. Máš ty sátky a rozdíl? U mě to na hodně. Zde no? Já se taky nebavím tady. Chci mi co vymyslet. Co jdeme? Já se zabavím. Sátky a rozdíl. Tu, že nám to usnu. Já nevím, kde se musel bych najít, ale to jsem nemyslel, že takhle najednou a zahraje. To na dlouho. Dobrou chuť. Jsi dělal nějaký na obrk? Ne, na slavnost, ne. Na rytovask. Na těch rytovelech. Jsem olomoučák jak pes. To vyšlo na tím, na Facebooku. Jsem olomouco jední člověk jak svině. Že se vyznám jak prase velmi kura, och. To zase zahrává. No, většinou byla hlavu, že jsem tam trošku cipoval. Musíme ho vědět. No. Zahrám si člověče Ezhou. Člověče nasrát. To je Samara. No, já mám tady taky to zpívo vyhlát, mě mám panáčky. Už to kostky, dejte se tady to. Ano. Čeká? Panáčky, jo. To neznám, co to je. Krmčí do toho. To většině to musí ležet a nestačí, že tam, když je to rovně, tak tam padne vždycky čísilko. Jedna, pět, jedna! A já nemám to S. Hráli jste nebo ne? Ty jsi když hrál, že? Mhm. Jo, hráli jsme. Tam máme jít dolů. To je trapný. Jo nebo ne? Teď jsme to se hodně posunuli. Kde co je? Bude, neví to ani borec. Chudá. To je vole, kolik ty rakety. Ale já myslím. F-ko. No. A asi výruka. Jsi vážně dobrý. Zajímavý. Máš laser? Prože máš takový ty obrázky, kdy vidíš ty na hybavě a tak? Výruka z toho otvírá. A všechno je úplná, takový ty srdíčko. Já nemám baterky do toho, já to mám bez baterky. Vždycky jsem šla spát, tak ale můžeš si hrát na to, kde rozbíjet těch fotila. Jo. To bych nám dávat čelička. Jo? Dáš mu čelička? A nebude volat. A pořádně. Ahoj, ne, nechom bombič. Nebude volat hlava. A jenom trochu. Tady do toho, ano, tady do toho.
Ale to zase tak nebolí, no to kome, tam máš jenom kost a pak kůža. Jo? To když se mi foťák rozbije. Taky řeknu jo. Ne, tak to bych vážně, to by tam prostě třeba display. Tak mi budeme muset koupit úplně tady ten stejný, ale novej, nepoužitej. Aha. Tak jo. Ha? Můžu i velkou? Ona je na display, vole, jako tam na tu stranu, tak mi. Můžu hodně velkou? Blbečku, vole, asi tady, ne, jsme dávali. Tady, jo. Tak to je posel. Taková rada, to zkusím já. Co to žel doma? Ej, dej mi ranu. No, ty zabiješ, vole. Mm-mm. A si dá sama. Si dá sama. Tak jo. Ne. Ale borec, je bouchaný. Oh, dej mi ranu. Je bouchaný, že? Ne. Době? Ne, ty jsi říkal, já ne? Ty dáš hranou. Nedám, a ti nedám hranou. Hranou, že mi to dáš. Nedám. Tak. Jo, to asi jak to mácení v karaoke. Tam lístky. A. Krize. Jak si holky na mě. Říká, že ty máte mácení, máš to fotit. Dobrý. Jo, Co jsi měl? Já, ale si já jen bojím zůl. Měl jsi nějak šotovky. Máte měla strašek. Krize. Co? Tam nemáte. Prášek. Prášek, to je moje druhá. Já ho si někde. Ani jeden den na zubích. Já prášky nemůžu, ale nekoužím. Takže já nemám. Na kuchyni se dělají. Jaký prášek? No vole. Když je obličel, přidává čeličko do fotíláku. Víš, dělal. Ne, je bojí tady. No tak. Dobrej tip, tak. Jsem skoro stal banánovýho prvináčka. S věnováním. Neklikej, zkus to podržet vždycky. S každým kliknutím ti odejde jeden náboj. No a takhle jak to nehoří. Ne? No, ne, od toho odrazí? Velký zvěňa banánový XX. XL. S to zvěnováním. Od toho odrazí? Aha. Vole. Pokračuje, rezina.